Nazdar lidičky, dneska si ukážeme další špecialitku. A dejte, co to bude, ukážu vám, jak si uděláte luxusní kuřecí polívečku. A hádejte z čeho? Z drůbeží tlačenky. Takže drůbeží tlačenku budeme krájet do úplného nakrájení. Dámy, troufnete si na to? Ne. Tak jo. Jo. A to jsi nás neuved. To? Je z nás neuved. Ale to už vás všichni znají. Nebo aspoň si to nejsou úplný trotli, který zajímá jenom něco. Tak a protože to budeme mít očíslovaný, tak lidičky budou vědět. Kolikátý to je? Že si mají prostit první díl, kde jste uvedený. Takže protože v té tlačence jsou velký kousky, tak to nakrájíme zhruba na centimetrový kolečka. Asi takhle nějak bych to udělal. I kolečka nalazíme do hrnca, takhle. Kde nic není. Kde nic není, pak tam dáme vodu. Trošku mi to připadá jako čičí žrádlo. Připomíná. No, tak to vysvětlí pánům z Vodňan, který tohle vytvořili. Tak. Šupský dohrnca. No, že to tak voní. No, tak co si myslíš, že si dává kočička? Kuřecí vařečka. Něco podobného. Co je tohle? Jenže oni tam mají to trošku ještě horší věci, ale jim to šmakuje, že jo, takže v pohodě. Takže já tam napustím trochu vody. Čekat. Aby to bylo tak z půlky zapeněný, podíváme se na to, zhruba tak nějak z půlky. Jo. Dáme to na slopnu. A počkáme, až se to pěkně rozvaří. A budeme tam dávat sůl? Podle chuti. Sůl, pepř, podle chuti. Sůl, pepř, podle chuti. Dnes pepř. Tak co dámy, dáte si, až to bude hotový? Já ne, já už jsem přejezená. No jo, my jsme dělali ty plastičky, co? A ty jsou tak zasycený, že teda ty tak zasytěj, že... Já to zkusím. Že jo, no. Ne? Tak co, už nám to bublá? Ne. Myslím, že tam dám to. Vážení, vězte, že tahle polívečka tu vám budou všichni závidět. A budou vám gratulovat, jakou umíte krásnou luxusní polívečku z kuřátek. Co vy na to, dámy? Kudáci necháte kuřata. Se... Co? Kudáci kuřata. Kudáci kuřata? Ty už tam plavou, ty už o sobě nevěděj. Pupa. Ale tady je jedna, která o sobě ví. Už se nám z toho čmoudí. O tak dámy, nemusíme tam nafoukat nějaký borčus, ne snad? Jo. Trošku to stáhneme. Která z vás si troufne na toto trošku zamíchat? Já. Kdo? Já. Tak jo, a čím to zamícháme? No čím, čím. Dobře, Vařečko. Je to míchat? Moc ne, co? Mami, ty si to... No, vypadá to aspoň, že se to trošku rozpadá. Já to roztím. Tak to je zajímavé. Ale rozpadá se to, že jo? Dá se to ochutit majoránkem, majoránkou, pepřem, dá se to dosolit,
Můžete si s tím dělat, co chcete, podle své chuti. A až se nám to úplně rozvaří, tak vám dáme vědět. Prozatím se mějte hezky. Ne. Tak Jančo, troufáš si to okoštovat? Je divný. To ty na to. Maso. Maso, no musíš si takhle dělat trošku šťávičky. Je to polívka? Jo. Co? Já tam cítím maso. No, já vám řeknu, jak mě to chutná. Pardon? Chutná to jako krutej kuřecí vývar. Vypadá to takhle. Fakt krutej. No, začít. Jo, vy lidičky, vyzkoušejte to, je to luxusní. Tohle vám budou říkat, že to dělali hodiny a hodiny a že ještě si musí dát sakramentskou práci. Přitom jenom těm blbečkům rozvaříte tlačenku kuřecí a máte, co jste chtěli. Počkej, to je všechno. Tak je to jednoduchý, ne? Nepřipadá ti to jednoduchý a rychlý? Jo, docela jo, no. To je rychlejší než ty placičky, co? Já myslím, že to bude těžší. No, to je ten fígl. Ne, já nechci. Ne, mám to ne. Tak. Ale já jí to nechci dát. Tak to nejprve řekni. Když to chceš ukázat? Kriste. No, můžeme se podívat, jakou to má konzistenci. Ajku, pojď s tím. Bože, to řekneš. No. Mělo by to být asi víc naředěný. I ta chuť je taková docela silná, takže tohle je fakt jako to si dá, tohle se dá považovat za fakt krutej vejvar. A je to přesně taková ta polívka, o který se říká, že když to vystydne, tak v tom stojí lžíce. Což znamená, že je to opravdu kvalitní polívka. Tak, co bychom k tomu ještě měli říct? Ta tlačenka kuřecí, co jsme na to použili, výrobce to teda trošku fláká, občas jsou kostičky, takže si můžete udělat tímhle ostudu. To je tak všechno, co bych tomu řekl. Takže mějte se pěkně a koštujte. Ahoj!